Nevím, co si zahrajem, ale dám random shit. Nešvak. Je to jasný, co si zahraju já. Víš, co si zahraju? Neškunku. Orto to zase. A jdi si, co chceš. Nějaký hard, který si zahrám na to chuť. Kámo, když to vezmu, jakože dřív se hrála úplně ranec, ta, jak se jmenuje. Brutka, teď se vůbec nehraje, ona se hrála ranec na offlane, ale jo, no. A teď je vůbec. Hej, Šeď, já víš, na co to vidím, asi zahraju mi ranu. Podle tvoho, tvého... Tyba, protože máme puč pučinskou si paka. Ano, cítmit, ale... Ne, tak si on... Když já vím, dám puče za všechno na midu. No, on záleží ne... jakýho puče. Jasný. Třeba toho, co hrál proti nám minulou hru, tak toho vůbec. Přeminulou. No, no, no přeminulou. A si hraju paka paky. Jesus, on koupil kurie, to jsem hrozně rád, aspoň nemusím tracit goldy. Že chci, já půjdu roaming tleška. Že budeš chodit ranec Gangsony. Mhm. To já kámo mám, to jsem taky měl u něčeho rok. Já mám ranec goldu, jak si můžu dovolit. To mám už ty kuriera. Mýho bejvalýho Sleepxona. Co ten Lešrak? Jej, pas pamatuju, kámo, jak jsme dřív, my jsme dřív tradili jak drak. Pamatuješ? Jasně. No jakože ne my zrovna dva, ale prostě úplně přece, úplně sety jsme chtěli mít full některý. Jo no. Vždycky tu postavu, co jsme tu dobu hráli, třeba Martes úplně Rubika chtěl full, Lešraka. Já ani nevím, já jsem neměl, já všechno, co jsem hrál, tak na to nejsou itemy. No, napaka jsou. Napaka jsou, jakože itemy. Bejk, já jenom opravím sluchátka, trochu. S kým, že jsem na lajně? Jakože s nikým? Bejt, team. A nebo tady, Razer, Charyas, jo, to asi tím bych potřeboval. Jsou ty moje. Jo, to je ona. Moje sluchadla. Razer, Charyas. Nevím, jak se to čte. To je docela jméno, je to. Ale to nejdementnější jméno sluchátek, to jsem kdy slyšel. Herní počet. Vyplň tu prohrášku. Máme Nature'a, vracej se do hry. Jo. No, ale oni mají vývrat ty hody. Nikoho nezajímá. Oni vzali tu brusku, co si říkal, že se už nepikuje. Aby ti ukázala, jak je to dobrý hero. Tak jakože ona jako, počkej, já půjdu solo. Mám jebene. No to byl chytrý ten Nature, jako piknout Nature'a. Tak Lešrak dá solo. Nekoupil jsem si věci na roaming, je to fajn. Je to fajn. Tam není problém. Já mám, jsem si jenom nechal prostě co nejvíc peněz, abych si rychle koupil botu, no, to je fajn. Já se bojím, že mi tady za chvíli někdo veme ze strany, já mám tady brutku. No jo, tam mě bude hryzat. A ještě linu. Nějakou čínskou linu. I'm scared. Číňani hrajou všechny postavy dobře, kámo, bacha na ně. Já vím. Au. Už mě zkoušel hookovat, hošek. So he tried, but he failed. Ty vole, jak mám být co Lešrak? Very well. Ano, tak. Yes. Ten už mě tady pavučinuje celou mapu. Yes. Kámo, mám si mi dát půjde. Tyve ho dvakrát myslím za sebou.
I hate to inform you that your top tower is under attack. 200. Přijdou kámo, tak dvě. Tam padne tej frostbat, nějak to cítím. Možná kdyby tam pomohl junglící nature. Teda tady bez něj koukám, ale... Kámo, to je masiv damage, ale 120 damage. To je kámo úplně, jak mám to sluchátko obrácený, ne? To je úplně divný, co tu mám na tom uchu. No. Ale ten pič kámo vypadá pro, lebo má na půdě věci. Tak to je shit. No ale tak taky jsem měl na půdě věci, to bylo... To bylo hodně fail. Já jsem... Nejhezčí věc kámo z toho, co jsem měl, jak jsem prodal, pojďte. Víš ne, ten heavy tender. Já ho chtěl na solo, tak to... Seru na to, nemůžu dávat double kill na solo. Co to je za target? Lebo you are shady power, you are shady power. No i mě začnou divovat, ne? Chytrolí. Ale it's fine, hej, to neberu. Si klidně kopím Magic Wandu. Já jdu carry. Supporta nemáme, tak můžu jít carry, ne? To je fajn. Nedinaj než to, díky. Mám se solek, že jo. Já bych si docela rád koupil face booty. A ne mana booty. Ten koko, kdyby se portl, tak jsme jim dali půdě, hej. Takže máme fakt demenci tady to. Ne. The fuck, I missed! Tak teď mě zabijou. Jo, ale tady štěrbis. Lázit! I tried to lázit. Ok, zatím si to nebudem dávat do ultiny. Já jsem nevěděl, že jsem když to bylo tak akorát. Dáš mi jednu z botly, no dej mi ty tanka, prosím. Jo, vej. Dík. Já jsem jenom potřeboval to. It's fine, don't worry. Dík. Jo, jsi to razy napřišel ven z tom dřív. Já to jebu, tohle nemá smysl, já jsem dead, no. Tam se nestíh dát ten stůn, nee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 
Port? Nine? Okay. Okay. It's okay. Tive, já ta brutka. Ta je totálně nafetovaná. Potřebuju facey. Kašlat na všechny zákony. Koupit si facey a jít je rozbít. Já jsem úplně věděl, že mi ten tard hukne, já jsem myslel, že tam ještě stínu dá ten zajebaný stun, bohužel. Lololol, on už tady na mě jede pavouky. Opravdě, ano by to mělo fungovat, ne? Mám takový pocit, že by to mělo fungovat i na invizáky. Já budu třeba vardy nějaký nebo něco.
desolation. Yes. Už je osmička. Jak může být osmička do prdele? V 7 minutě. Well played, team. Já jsem taky osmička, ale... Já jsem šestka. To je debilní. Dvakrát jsem chcípku dementní v Nature'ovi. Sorry. Jo, no, si debil. Sada. Za mladý chlep, dejval se tak, ok. Jak fakt, já jsem sedmička, no, že jakože chill. Ale Nature... Další kill. Ale kámo, on kdyby neavkoval v tu chvilku vždycky, tak tady vždycky si dal aspoň double kill. Very well. Stronger than the brittle earth. Já nemám manu? What the fuck? No! Buď chybí? I'm scared. No mana. Má. Ohoho. Jdeme dole. Tak tady bude, čum čum. Když by tady byl, tak ho vyndáme. No to nevím. Srnus! RAN! Ne! Jo, jo, ne, zase mu zbyde. Jebem na to. Ty tarnéden! Port! Port! On si udělá drenty! Well played, team. Jebem na to. Čo to je? Kámo, to je konec! Ten Nature Prophet už teďko mohl mít Shadow Blade a mohl už mít full build, kdyby trošku koukal po mapě, protože by měl tolik goldů z těch killů, co by dával, že by všichni oproti němu byli chudí. Mute, bitch. Mute. Yes. Yes. Slyším fresh meat, dajme zle. Zabij to. Děkuji. No to jenom zkouší. Za triky. Ne, on prostě nám nehodí stun! Tady jste prohráli teamfight. Tady ten debilný Nature. Kokos! Nepříjemný, kámo. Takhle to feedit. LOL! Já jsem úplně věděl, že na mě skočí. A můj odhad byl dobrý, že to přežiju. Oni jsou profesionálové, oni nám blokují kempy. Okej, já nevím, jestli mám mít retarded build. Teď je otázka, co má Irčejka? Aha. Když mě se nechci jít Mac, je moc trapný. Okej. Let's go Bloodstone. I can't quite identify these trees. I wonder if there's a field guide. I'm like this. To the fight. Maze dole. The fuck. Dobře, CKčko, dobrá práce. Forward. Oops. Nemůžu mi pomoct kokotina, nemůžu, a to je zapytovat. Yes. Je bylo ve fakt. Kámo, on, víš co on myslel?
On myslel ty stromy. Kurva kámo, já mám 2-5! 2-5! Já se jenom 2, to je fajn. No tak to je. A kdyby mě kámo aspoň půjč zabil opravně vždycky. Ne, jak kolk, hej. Kdyby ty kolk, kdyby nepomíšoval. Ty král! They are professional players. Ne! Don't take me! Ne! Creeps! LOL! To je fuj Dota 2. Čukt. Kámo, jak někdo může být tak špatný? Kolik má skóre? 0-6. On má 0-6? Tady je puč. Puč is here. Koho vzal? On vzal creepa? Nikoho nevzal, ale pokud vím, ale byl tam. No počkej, co by vlastně nikoho musel vzít. Ne, on, oni ho viděli, protože šli tudma. Aspoň myslím. On že zhebne, to je něco jiné. On už je cooldown na midasce, to vteřin, dřív byl méně, ne? Byl vždycky z toho. Myslím, že si osolnu na midu. Co já vím. On je retard, ale on je level 1 možná. Já dám dole, já jsem měl dole solo lešraka, dám dřív tavru, oni týmy tavřen, ubrali se od toho 20 HP. Ještě na tady skoro 8-2 na té lejně, to je úplně fajn. Ne, oni posilujou. Oni posilujou v posilce. No. Nemůžete takhle posilovat. Wow. To není vtipné, když posilujete. Thank God. Jsem tady za chvilinku. It hurts! Ta svině mi to denajdla. Aha, ona už mám ultim, tak to. Kolik má cooldown? Ona mě prostě z ulti a ještě mi denajdne tavu, to se nedělá. Jenom 70, já jsem si to spletl trošku s Leonem. Ten má mega cooldown. Tak nic. Dobrý stun. Jo počkej, on dobře ho trefil, ne? Musel ho dobře trefit, tady nikdo nebude. Ne, trefil ho blbě. What the fuck? Give me a kiss. Počkej. Hele, už je tady můj friend. I missed. Má jsem nějaký krytový nebo? Ne, zabila mě Lina, ještě mi denajdla Tavru. Nemám jí rád od té doby. O, já jsem zapomněl, že ona má cooldown na ultinu jenom 70. Takže mě tak nějak prostě soutila. Ne, já to nečekal. At last, the enemy's middle tower has fallen. Lol, Lux. Jdeš popravdě? Já tady v ta tavra vlastně není, proč sem kadu? Nevím! Dřvi. Bacha na toho na puče. Ještě, že tam je ten ranged creep. Já jdu carry, já jdu farmit. Nemůžu portit na to, ale mě se moc nechce. Nebo tady dole to vypadá docela bezpečně. No i když nevím, jestli to vypadá zrovna bezpečně. Nebo Liny se bojí. A na druhou stranu furt tady nikdo není. Tak jdeme trochu pushovat. Je to jenom brůdka, to je fajn. Já si srandu.
Kámo, ona mě vyhutila. Ne! OK, jsem dead. I juked. Nemůžeme jít manu, ne? Sakra, ona si zapala boty. Počká, nedal kill. What? Kam viděl jste můj buyback? No, like professional player. To jo, hej, like Štěrbis maybe. Štěrbis gaming. Tyjo, to je fajnová hra zatím docela. Líbí se mi to. Tak to mám vypadat. That must feel good. Podívej se mi dole na runě, až tam bude jak mý, ne? To... Když bude regen, tak si to nevím. Sítí nechal. Ty dá. Ne, jak ho znám. Co teď ten hluk odpůjde jenom? No, taky to tak cítím docela. Já ti budu jenom tady takhle. Takhle jenom. I'm scared, hook! Tak ne. Dobrý, dám jdu, hook. Jdem bod dát. Já potřebuji gold. Jdem dát bod, nejdem dát radši bod. Nehovor, nehovor Jiri, nehovor. Zabijem tu prudku, to je úplně mimo, ne, osmička, jsem čtrnáctka. Můžeme nikdo osmička. Aha, nic profesionál. Já to chtěl lázit, no ty žiš, to je škoda. Pjuč, don't try tricks. Bacha, on bude hukat number two. Kolik má na kůlu na huku 10? 8 asi. 8. To jsou ty dvě vteřiny, co já vždycky špatně odhadnu. Bacha, partí sem katard. Talina s ním volá, nebo oni to pozastavili. Aha, předtím, než se odpojila. Pandalin, pandalin. Třeba to Lina nepozastavila kvůli němu, kvůli sobě, víš jak. Teď to přijde a umpauzne. Reconnect. Tak ne, no. Chinese Lina. Kámo, Omni nic nemá, Weaver. Weaver na to, že měl docela free farm, tak nic nemá. Brutka už má, možná souring. Farmila celou hru. Farmila 20 minut celou ring. Je kámo něco. Kámo, jeden týpek, co hraje za... Víš jak, jsem, jak hraje týpek na ten Slow Virus. No aha. Tak s tím hraje tady nějaký chlápek a kámo, on hrál Weaver a s free farmou na farmil Lincolnu ve 30. minutě. Docela hej, like a dandy. Opravdě ani nevím, jestli to je rychlý nebo pomalý. Hodně pomalý. Abych řekl. A Lincoln a tak na farmě tak do 20. minuty. Zase to do 18. výře. Tak, 20. Tak nějak. Když máš štěstí na chvíli nebo to, tak se to dá. Pokud ne, tak ne. Bacha na profi Hyuki a profi Omni Knighty. Počkej, já nemůžu jít jediný Tudma, to je sebevražda. Jdi tam, jde ti pak. No tak půjč tam, půjč tam ještě, že to je fajn. Ten Nature bude farmit ještě do 40-50 minuty? No. Máš Shadowbladeu, ale tak to je... Máš Shadowbladeu, ale nepušuje, proč jo? Bude farm, bude aby ho neviděli ty creepové v lese. Neutrálové. Když je dělaj tam pjuč, ker je tam pjuč, pjuč tě hňukne. I'm juking. Juking like professional player. Ty on je tady fakt? Jesus! To není ani funny. Run! Hook! Nine. Indeed. Kill people. Myslím si, že ho nevidíme. Máš blinku? Mám. Člověk si nikoho z nás vytáhne, ve, čum. Já tu pět cítím. Uče tam, protože jsem ona teď nemá kůle, on na stůl. Yes. Go people! Kam jsi šel? Kill this shit. Zazit. Ne, prosím. Děkuju. Oh, děkuju vám. Team, you are professional player. Tam se ještě fajtí. Já mám 20 HP.
Jasně, proběhne mě vývr a dá si double kill. Mě, tak má ta Pagonzira vývr double kill tím, že nás proběhne. No, má to smysl hrát tuto hru? Šedem. A potom si zrovna házel regen, hej. Lol, já tam ještě jdu, abych dal stůl na brudku, aby si nedofarmila svoje boty, nebo co teď farmí. Myslíš boots of, nevím jak se jmenuje. Boots of speed. No, myslím základní. Myslím základní boty, no, možná farmí sentry vardiaj, nebo já nevím. Aby devardoval, ale... Aby mohla devardovat bez svítý, musí poučit, ne? Kámo, myslím, nevím. Já mám víc věcí než vývr. A stejně mě zabíjí vývr, to není fair. Mě prostě zabije vývr na to, že mě proběhne. Já už jsem spokojený do tajného obchodu. Přijde si vývr, jako proběhne mě, když mám 40 HP. Já už si myslím, už ví, jak nejsem pro, že jsem utek. No. Jdeme zabít Pewdia. Kill Pewdge. Vacha, budou tři Pewdgeové. On přijde tudma. Ne, tak on přijde tudma. Co si posílá? Ultimator. Yes. Jo, aha, to si posílá. Já si myslím, že bude hukovat. Juk! Kámo? Já ti to říkal, že tě hukne. Jo! Já jsem... Ok, jdu si koupit na život, jenom many mám ranec. Jsi si tady takhle... Bam? No, nestekuj mě tam. Don't try tricks. Čum, ten Tard má Shadow Blade a Chuang cípne a půjde zase farmit jungle. Tak to už má brudka. Kamu, ona nafirmila power trady. Ona nafarmila power trady. Jdeme jí zastavit ve farmu. Ne, kašu na ní. Jen si farmí dál. Stejně power trady. Ona je úplně useless. Člověk mě bude chtít zase vykombit tady ta pipka. To jsi nemusel beko, no nevaj. A jsi pušuje, ty jsi spokojenou. Počkej. Jo, to není Pewdge, on chce tady do Pewdge ze strany. My tady jsme jenom tady s tím, tak back. Kámo, ten Tart mě zavřel s ní do toho. No, tak ne. This is like a fresh meat. Ach jo. Tak si ho hukne, čum. Ker! Professional player. Jsi vzal runu na botu Shadia? Ne, nebyla. No možná tam, teď už je, já jsem tam proběh ve 23.58. Ne, já nevím v kolik, ale tak nějak. Bacha. Čak ho hukne, čum na to! LOL! Sprinti. Ok, jdeme defendit bot. On tam čeká puč jenom na hook, takže jsem se naportil k této věži. Nebo on by nás hooknul a nikdo by z nás nebyl rád. On ještě ho healuje tam ten retard. A ty bys ho juknul. Hit right escape. Pojďte tady. Ty volám to stíne si na sebe hodit retard jeden. Guys, to nedáme, jestli tam chcete jít. OK. Ne! No jasně, vrať se, no čak. Kámo, mám 7, vše 9 smrtí mám. Jenom protože mě tam nechal to umírá, vy jste úplně zlý. Sorry. Vy jste fakt úplně zlý. A my docela losujem popravdě. Opět, no. Ale jako vedem, ale podle mě jako losujem. Jako co teď poslední dobu, jakože. Ne, určitě losujem si dělal určitě jak myslím. Tak jakože tady nikdo nedává killy. Trefil jsem ho, netrefil. Ne, don't huke me! You fucking pooch! Stop huking me! Seru na to. Ten na mě čumí! Já jsem dal lina chybí. Woods? He don't know what Woods.
LOL. Já napíšu dvakrát LIL místo toho. Hook retard. Hook retard. You have Shadow Blade and Hand of Midas retard. On je úplně useless shit ten kluk. Jsem na něj. Tam auto atakuje. Má Shadow Blade, jdi tam. He's scared as dick. Oh. Člověk se nechá uknout. No seru na to. LOL! Kill people, go kill people. Dobrý, pustili jsme to. My jsme tady zdrželi, já jsem... Počkej, what? You're a professional player, man. I know, bro, I know. Počkej, ty jsi můj vybral? Ty, on se fakt denajdne. Máš manu? Nemám. Vazit! To je takovej tart! Ne, já jsem chtěl vážit, ne. Proto seš tam hodil. Ty, my to vývra nedáme prostě. To je úplně funny. Víte, víte šun, to je Slovák, to je Polák, podle toho, co to nemá moc těch národností. To má jenom buzný a buzný. To je za tvrdý je ještě k tomu. Jdu si pro Bloodstone, nemá to smysl hrát tuto hru, proto si jdu pro Bloodstone. Pak si koupím Shadowbladeu a budu je ovnit. Už tak kámo, pamatuju si toho, jak nás úplně dávali. No, přesně to jdu, přesně ten build jdu. Si dám k Shadowbladeu a budu je tam mezi těmi běhat velmi. Mě budu vědět, která bije. The enemy's bottom tower has fallen. Počkej. You failed. Půjč ser na to. Půjč ser na to. Okej, můžu se denajdnout. Toto nemá smysl. Shadow Blade! Useless shit! Ten týpán použil možná jednou Hand of Midas. Ten dement ani neví, že se může portit v invizu. Já to jebem! Co to je za lidi? Ten půjč si tam uteče z 20 HP spokojený. Já jsem, kámo, co jste tam dělal, já jsem se tam blokoval ven se úplně. Jsem viděl, že se tam blokoval. Počkej, ty stromy, to ničí stromy. To kvěčko tvoje. Tak svině, to mi pomůžeš, tak si tam nechal ujedněného. Lebo die in the hell. Vidíš, předtím jsme prohrávali opět kill, když už jsem o dva. No. Ale to je tím, že jsem nebyl v tom teamfightu já. No to nevím. Jako si to v tom uděláš ranec, ale... Ale nevíš. Ním to tam tahá půča Weaver prostě. Weaver to... Ještě Omni to tam healuje, aby to nebylo málo. Tak jako si nejvyšší level jsem, no. Tak jako naše keričko je o 3 level nižší než my. Počkej, čemu říkáš keričko? Tomu chaosovi. Jo, chaosovi. To je takový polokery. Ale Weaver už je 17, to jsem 16, tak za chvilku prosím. Don't hook me! Ne, já jsem se do toho vrátil, ty vole. Jsi se to vrátil, kámo, to je faul. Minus, věděli. Do čeho se vrátil, what the fuck? Jsi se vrátil do stínu od vedy. Hovno. Jsi se tam snažil jukovat a vrátil se na stůl. No jsem jukoval, hlavně půjče. Jenom, že to nejde juka, když jsou to ve čtyři. A když jsi ještě uprostřed liny. Pojď tam silence uprostřed. Pšu. Kill that shit.
I hate to inform you that your top tower is under attack. Fuck you, Pooch. Fuck you, Pooch. Lolololololol. Já už to vidím, ale zjistil jsem, že Blastone je useless shit, no a šraka. Jo no. Sice mi to zvedlo HPčka, ty dementi mě furt zabijí stejně lehce jak předtím. Takže nevím, jestli mi to jak půl. Ty vole, konečně už něco dělá ten nature. Už to není takový useless shit jak před chvilkou. Run people, dokonce použil Mirasku. Tyjo, stun jak nikdy. Lol, to tam letí. Mi nenechá ani jeden vázit, kolik je půl devátý to jde. Pak jdu spát. Ne, teď sám nejdu spát, ale jdu spát. Já nevím, jestli můžeme pušovat. No, probably by se mohli, musím ještě jednu stranu. A vývrn na dole, takže tady může být maximálně bruska, která je úplně useless. Jo, hám, že je i tenhle tak. Já budu mít hack. Jo, ani na jednou creepu to netrefím. It's fine. Nebudeš nikoho healovat. Yeah, I'm so fucking dead, guys. On hukl tu brudku! I save house fucking life. Ty vole, no tak. Tak ty máš furt jenom 41 vteřin, kámo, než se rozpavneš. Já furt jej 500 000 vteřin. Ale zabil jsi main brute. Kde je zase ten nature? Kdy tam teď naportil? Dá triple kill, ty ve, takže jiní měli úplně low. A hlavně on už teď hřeže, viď? A on furt farmí v lese. Ale má, musím nechat, že má hustý ty trenty. Mají dobrý itemy, ty on by tam rozbil celý tým. Kámo, úplně víš, jak jsou ty nový... ty vole, a jede. Že jsou teď ty nový trenti, Šéďa. Jo. Ty dáme stopo. Roše. Tak kámo, to je fucking cripple. Drahý jak šliny. Nature. Go Rosh. Nature. Oh. Ještě by to tankovalo TKčko, že? Ještě to bude tankovat flashtra, to je fajn. Počkej, já jenom tohle. Jenom udal se stun. A je vyřízený. Neví jaká by. Docela silenci. Jo, bude to tankovat půlka. Já si to vemu, no. Když chcete, aby si to vzal Šéďa, nemám problém. Kaň stres. Šéďa lovit. Teď už bych mohl třeba i trošku něco dílu přežít, co? Třeba dvakrát tolik. Aspoň. Nebo třeba tu Shadow Blade už. Ale jakože fakt nutně. Šmár, já jsem stylil. Nejsmutnější na tom je, že mi to vývra už nikdy nezabil. Dobře. A tam nějak chybí nějaký damage nebo silence nebo něco takového. Nás tam úplně motá ten tart. Vyběhne někde tady. Tak ne. Je to jde tady. Tady je. Aha, nebo vlány myslím. To je demen. To si dělá prd. Ten týpán spokojený, že mě zabije, ale za to možná nejde.
dobrý stun. Kam portí? Kam ona portí 2 metry přede mě? Ten týpan běží úplně jinam. To nemůže vyukovat. Počkej, aha, on tady nikdo nejde. Aha, tady může. No. Když jsem mu hodil silence, to mi to mělo vyrušit, ne? No, stůl. Only stun, jo, Jirko. Brutka má už Saint Jane, Jasha, kámo. Jenom Saint Jane, nebo už jí přišla i Jasha? Saint, sorry. Tak to jí musí, to jí nesmí dlouho vydržet tady ty itemy, musíme jí zabít. Já mám tady šel na farmí celou hru, na mě. farmí, ale stejně nic na farmí. Farmí v 10. minutě 0-6, no ale... Bacha, šel jo. Já mám lák. Nic fajn, nevzory. Chcem ti hrstem volat nejdůležitější okamžiky. Tam někdo chcípá dole. Jste tam dva. My tam nestíháme. Ta brudka. Ej, nedám ho. Ne, help! Ty vole, to je tam nesplit tušnou, teda nesplit s tím nic. Čum asi ne. Lebo máme. Pojď. Já jsem dead, ale podívej se, jak jsem dead. Dělá si prdel ten chlapec. Čum, já jsem to úplně věděl, že hodil tynu. Ještě, že jí hodil. Já, proč na taky laky? A co jde, Čupen? Ne, to je mi. Kámo, to je nature. Je peťák. To je smash, kámo, on si koupil BKB. Kápeš to? Tak to je OK, ale tak jako... No, nevím, jestli proti ní je OK BKB. On, Lina to tam protočí na ty sty, ale... Lina, Omni... Nevím no, když... Kdyby proti nám hrál Omni, co hrál proti tobě, pamatuješ si, jak ti hodil na tebe ten repel. No. Víš, kolik mi sebral? Víš, kolik mi sebrala Lina? No. 712 HP. No. Hookem 360, 160 rotem. NP, plus push, ale máme nooba, to je prostě noobscape. Yes. Tam letěl kurýr, já ho viděl. Aha, tady farmí brutka. Tak nic. Ano, všude pavučiny. Jsem scared. To se ještě denied nu, like professional player. Here I am, silent. God gem. A čemu nám je gem? Bacha, Šeďa. Kup si blinku. Nechoď tam. Aha. Ty vole, jak často má tu ultinu do prdela. No, taky mi přijde, že? Good, jo, good job, ty vole, hlavně, že vy si tam hantíte jednoho vývral, kámo, ve čtyřech. Kámo, já jsem tě chtěl jít sednout, ne, než jsem načetla... Tam nebyla šance, by tam všichni byl, jo. Bohužel, promiň, to promiň. Už je tam split pushing by nature, to je fajn. Počuji. Konečně. Začal split pushovat ve 40. minutě. A proč to dělá? Začal split pushovat do půlky line, pak začne platit pryč. No jungle farmy. Začíná farmy jungle. No, malej camp nejdi, tak je to správně. Nejdi malej camp, tak je to dobře. Přesně na ten malej camp, na tom levelu jedna nejdřív musí. I believe that is a juvenile form of neutral creep. Jo, ale řeže toto CKčko docela. Řeže, no. Ale já ze skóre 8-2 mám 10-10. Chcete mi to vysvětlit? Já 8-12. 8-2 již 10-10. Kurva, feedíš to, Jirko? Sorry. Teď mi přesměl ten Aegis úplně na rozhřebí, ne?
Je to jasný, stal se z tebe hřebec, hřebcem. Oni nás ale porazí, kámo, v Late Game. Porazí, no. Vše Late Game, samozřejmě. Ale my jsme lostli. Nevím. A Nature, jo? Nature is dead. Nature is professional. Co ty by tam půjč hukl, kámo, hukl? Pěkně to asi. Kámo, kdyby tě hukl, já bych ti nešel na pomoc, já tě sral. Ne, sranda. Já bych tě jenom sral. Je to pěkně. Ne. Tak. Tady je brudka. Za to byla na výruška. Pochybuji, že by naši třeba na mantu jde. Nebo ty tomu snad věříš? Tak runa jsem myslel na tebou vlastně. Jsou bez Omniho. Takže úplně nehorázná výhoda. No, nemyslel jsem, že je to pojde. Musím si dojít proti lánky, tím se. Proč se neudělá to kvéčko? A nehodí si tam trenty. Cause he's professional. Máme gel. No, dobrý, má ho sejka. Ale jako tady to je úplně useless. Jo, když potřebuji jeden lázit, mám hex. Split. Neumí split pušovat, kde dívám. Jdem tam. Go, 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 go. OK, we tried. CKčka je useless. Okay. Tyba oni nám dali jednu tauru. Jednu tauru nám dali. Kámo, kdyby split pušoval, tak už jsme pušili tyhle reakce. Chaos má nabitý drumy, on nepoužívá je. Ale tak, já se taky nevím, vždycky nespomenu ve fajtu. Tomu se nese Jaša. Už nafarmil určitě ten. Kutka. Sengen Jašu už nafarmila. Myslíš, já bych řekl, že nafarmila možná i ty Aegis. No, Weaver, kámo, jak to řeže. To je GG, spíš. No, myslím, že má jenom Desolate na linky. No, ale jak to řeš, že prohází dva debilní za sebou. Přiznám, že to je OP, svině. Ty čumek to hodí prostě dva za sebou, to prostě nejde. Ty mám Blastonu jedno nabití. Nemůžeš mít Blastonu jedno nabití, to jim nejde. No, protože ty to máš, že? Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Přijde, že ten chaos nemá damage. Co má? Nestají věci na damage. On má jenom helmu a Sinjak Diasha. Je postal z srdce, jak je mnohem lepší. Dobrý, on začne split pushovat teďka, když si... Tam mají vardy a úplně jsem to věděl, že to mají vardy. A on teď začne split pushovat.
Jsem vyšší level než CKčko. Yes. Kill Rush. Fast. Fast Rush, fast. Přijedem, když na něj hodí ještě nějaké spele. Jejich nebyl bez toho. Nevím proč, asi si, že jsme jde. Mám takový pocit, ne? Ale už jsem ka sprintí čum. Pas, pas, pas. Ten back, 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 ten. Proč to loguje? Co tam psal? Napsal, že jsme Russia. Mohl jsem to lázit, já potřebuji 80 goldů. 70. To musím dát už. Nature, kdy zabil? Nature je poklopen mrtvý. To bude dlouhá hra, kámo, to bude přes hodiny. Kámo, já jsem viděl jak nějaký týpek, prostě jak oni hráli asi 4 hodiny hru a měli za to 800 XP. 4 hodiny. Jo, prostě oni mě kusovali, oni si jenom hýbali. Zabud kurýra. Už nemá nic. Má něco na Invis, ale. Jo, Nature docela úspěšně teď to začal spíš tušovat. To což mu gratuluju. Zatleskám všem pipinkám na to, že začal tušovat. Ty vole, my jsme už dlouho, já jsem aspoň už dlouho nedal kilo. My jsem prostě úplně už useless teď po 48 minutě. Yes. No nevím, že jim pušovat, nevíte, že ne. Ještě když mi to laguje, pokaží to všem nový creepové, jak je to možné. Tady tím, že jsou fucking cool. Ne, tady tím, že už mám úplně přeplněný PC videama. Docela tam použijí ten spell ještě. Dobrý, teď si postavím Linkenu, kámo. Nebo postavím srdce. Ne? Tej. Tak já potřebuji trošku držet, jo. Okej, já si vypnu hudbu. Bam. Mě mělo pomoct. Čau, jde tady, kogo? Postav si, kámo, teď postav Blinku, že já on si to neznal, co to hodí. Ty to postavím asi, jo. Kámo, mi toho vývora nevím, já ho má úplně op damage, on nemá nic. Má někdo něco na invis tam. Nemá. Oni mají gem. Máš. Oni nám má gem, takže můj šrubý dají úplně useless. Dát free lázit. Neklikej na něj, dobře to věk pušuje. Jo, to nejsi ty. Dobře pušuje. Čo on deformuje? On deformuje jungle. Your bottom tower is under attack. Prostě jenom tohle padlo, ty vole, ten vývor má nehorázný damage. To nemá smysl, mě vydá na jednu ránu. What the fuck, jak může mít takový damage? Ten Nature je největší tar, co jsem viděl za poslední dobu. Tak neprohrál nám to jediné, prohrál nám to. Fuck you, mom, bitch. Prohrál nám to i CKčko, lebo nehraje to jako dobrý carry. Zekáčka ještě jít useless. A mám tu, gratuluju. 50 minutě. Very well. Nedá, ne. Does this always go on this long? Imbalance demands it. Nedáte.
když on dostal stun na 4. On měl DDčko. On měl hlavně DDčko. Kámo, víš, co je úplně můj zlozvyk? Já když někoho vidím fajti, tak já tam prostě nakliknu jakože, a koukám na to, ne? A jdu tam prostě a pak mi říká, jak chci killy a tady to. Nature tušuje všechno, co se dá. Tam mají vár duše, že asi. To je půjčně, já zkoušel hookovat přes. Ty vole, to laguje. Vy mu ten haste. We won because... Split push. Já mám forever ages, hej. Já ho použij. Nebu asi půl na smrt, ne? No, a pak staneš. No, tak se cítím dvakrát. Dobrý, za chvilku budu mít na Reavera už. Poslím velo Discord. Já tím zvýšu poškození, který ode mě budou dostávat a... A je vlastně od všech, ne? Vlastně... No všechno, vlastně to tam, to je plošný, to tam mrsknu na ně. A čabas, a to bude damage pak, kámo. Jo, no. To i Shaker si jim tam nejraz za 20 000, ten je špatný. Za 200 000. Třeba. Ať si dá za kolik chce. Hej, šeďac, ten Reaver. Kdo, co máš? Já. Co stavíš pro boha? Srdce. Víš srdce. To je dobrý late gameový to. To je na každou postavu, ne? Pravda. Tady kliká, hej, smažka. All is chaos. To the fight. Oni tady musí hodně defendit, takže jsou zatažený a moc nemají farmu. Na rozdíl od nás, tam je furt pušený, že furt máme jakoby XP. Hraj radši, vole. So be it. Desolation. Kámo. Už nikde nějaký split push vidět, ale... Split... No právě. Kámo, my split pushujeme jak draci, ale nejde to vidět vůbec. No já tak jako myslím, že když pushuju teďko to, tak na botu to stojí úplně. A Nature prostě tady stojí, sportem ready, všechno, stojí tam. Cruelly so. Yes. To brudku zabijet, jo. A tithe to the impurities. Trot along. No match. On síla, dobrý, on si udělal dva stromy. Jo, někde tady je Weaver. Weaver 25, kámo, má MKBčko a jde si pro Butterfly. Ty krávo, má takový itemy. A já mám taky itemy skoro. Ale tak no, tak ne, nemáme špatný itemy. No tak Nature nemá špatný itemy, čo? CGAčko taky zas už tolik. The enemy's bottom barracks has fallen. GG. So. Oh my.
enemy's middle tower has fallen. The enemy's middle tower has fallen. It's hard to see that as anything but advantageous. Ne, už se nestínu dojít pro můj vazmenený. Okej. No když jsme dostávali pak, tak jsme pak ještě vyhodnili. Ale když 14 smrti zbytečný chode mě. Od tebe 12 tak nějak, to jsi měl 2 ve 20 minutě. No takže jsem měl 8. Ne, ne! My jsme to nemohli protáhnout ještě v nějakých 30-40 minut. Ale jo, tak vyhrál jsem ten mit, víc lází tu. Víc expu za minutu, lepší itemy, víc goldu na konci, vyhrál jsem ho. Čís u sebe v inventáři. Ne, asi.